Zdar pozemštění, tady je Jerin a vás vítám u dalšího dílu ze hry Dig or Die. Ale teďka si nějak neuvědomuju, že bych tadyhle skončil. To mi nepřijde nějak správný úplně, kurňa. Ale nevadí. Já doufám, že jsem tadyhle někde zhruba skončil. Doufám. Je poledne, no. Uhlíčko tady máme. No a co v dnešním díle budeme dělat? No, já bych se hlavně chtěl dostat z této zasraný planety, kde na mě furt někdo útočí. Já bych totiž chtěl konečně najít tu tiger rybu, nebo co to je. Tu takovou tu strašně zabijáckou rybu. Co všechny... A co pak to tady máme dole? Čekáte, já neberu tady to železo, než tam půjdeme. Kurňa! Si říkáte, jaký jsem to kreten, že jsem nemůžu ani skočit, ale ono to není zase tak lehký sem skočit. Tamhle dole něco je, tamhle je vidět nějak ven. Takže my tady nabereme, co budeme moc a budeme se podívat dolů. Tam by měla být ta tiger ryba. Možná. Možná. No uvidíme, tady nabereme, co budeme moc. Tak. Leto, potřebujeme všechno, tady materiál, matroš. Pořádně si potřebujeme tady nabrat, aby jsme se odsaď mohli dostat. Já nevím, kolik toho všeho budu potřebovat, ale myslím si, že toho nebude málo. Z té ryby toho taky budu muset hodně ufiknout. Takže... rychle jsme si to savenuli. Kdyby jsme umřeli, abychom to zase nemuseli dělat znova. A tam nám něco lítá zajímavého. Ale to je asi ten třetí vývojový stupeň té bossy, nebo co to je. No komára, nevím, co to je za zvíře. Pokud víte, tak napište. Tak, tady to všechno takhle vybrakujeme. Všechno nerostné bohatství této planety. Tak, tady se takhle prokopem. Ježíš, tady je voda. Tady je všude voda. Jejda. Už po mě jdou, hele. A tyhle ty nejsou zrovna nějaký jako hodný na mě. Kill. Jo, dobrý. Co to tady? Jo, to máš pěnou obrazovku jenom, to já jsem myslel, že tam... Počkat, a to je ta tiger ryba, ne? Tiger ryba! Počkat, zabije mi tímhle. Počkat, a minule jsem si vyrobil snipu, tak to mám nějak blbě sejblý. Blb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 l
vybral fakt snajku někdo. Oh, tyjo, 15 lifeů mi to dalo. To je brutál. Pal, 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 pal. Musíme zabít tiger rybu. Super tiger rybu, temnou rybu. Tamhle z ní něco padlo, ne? To mi dá. Jo, padlo z ní něco, super, to jsme přesně potřebovali. Něco, aby z tý prdlí ryby padlo. Pabababababu. Super, tohle to se mi... Ty, oni jsou tam úplně schovaný, ne? To vůbec nejsou vidět dole. Hop. Tady bych si mohl vyrobit... Měl bych si tady postavit základnu někde dole. Asi, nejspíš. Jak na to tak koukám. A tenhle ten kulomet je fakt dobrý, musím říct. Jo, a za chvíli začne noc, no tak to... To abych vypadnul už. A kurňa, ale já se odsaď nedostanu. Jak se mám odsaď kurňa dostat? Do prčíza se odsaď fakt asi nedostanu. Počkat. Tak doufám, že mi ho nezničej, to jo. Každopádně tenhle ten si radši vemu. Tak a začíná noc, já se aspoň juknu, kolik čeho potřebuju, na co. Tak. Tenhle ten už mám, ten druhý. Počkat. Počkat, tohle to jsem si snad minule vyrobil, ne? Nějaký blbě sejmutý to mám. Počkat, ne, já jsem chtěl tohle. Tohle to narvat sem. Potřebujem. A kam ho dáme?
Tady s tím vlastně můžeme vyrobit už jenom raketu, takže si vyrobíme tuhletu část. Tak máme jednu část rakety, tak tu si tady můžeme takhle někam postavit. Dobrý, jedna část rakety, super. Co? Pět tanks a jeden... Pět těchhle těch potřebuju. Pět? Ježíš, no tak to já se odsaď fakt asi nedostanu. A já jsem si chtěl vyrobit ještě snipu tady v tom jednom. Kurňa! A do prču. Počkat, tak to... Kurňa, oni se mi tady probourávají a docela silně teda. Tahle ta zbraň je skvělá, protože prostě střílí a nemusí se dobíjet. A dává docela velký damage. Takže já je tady budu muset trošičku jako uklidnit. Oni si mysleli, že se sem prostě můžou jen tak bezmyšlenkovitě dostat. Nic se jim nestane. Musíme vyvést z omylu. Počkat, to je ta tajgryba temná. Takže už pro ní nemusím chodit dolů konečně. Aha, no tak mi tady mizejí docela zbraně, no. No to dobrý, no. To je teda pěkný, že jste mi to tady takhle pěkně rozsekali. Zadarmo, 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 hele. No už končí konečně noc. A já budu muset potřebuji sehnat spoustu surovin. Pal, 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 pal. Tak. No mám tady jen jeden kulomet, no to je fakt skvělý. Jo, ale tyhle tady, ty vytuněný tady mám. Super, to se mi hodí. Počkat, tak tyhle ty tady posejmujem trošičku. Aby se jako uklidnil, protože tohle to si fakt jako tady ke mně nemůžou dovolovat přece. Wow, pal. Vůj, to dává dokonce 18 damage, to je docela dobrý. Tak, ale budeme potřebovat sehnat spoustu surovin. Takže, počkat, potřebujeme si vyrobit nějaký beton. Docela hodně betonu potřebuju. A nebudu stavět ten vystužený železem, protože železo potřebuju na raketu. Takže tady to celý zabetonujem. Tyjo, co? Počkat, kde máme tu snipu? Tady. No pojďte níž, hele. Tak, dobrý, mrtvoly z nich jsou, to jsem přesně potřeboval. Tak. Tak tady to všechno zacpem. Teda tohle to není v žádném případě dobré. Tak se mi tady začínávají probourávat. A docela se jim to i daří, teda musím říct. Tak, tady jsme to opravili, super. No teďka bychom sem potřebovali narvat nějaký nový zbraně, ale já na to nemám suroviny. Asi. No uvidíme, jukneme se. Jestli něco máme nebo ne. Počkat, já jsem chtěl tyhle ty. Že potřebovali bychom vyrobit tohleto. A možná healovací taky. Tak, vyskočíme sem. Tak. Zhebni. Tak, a dáme sem ty naše zbraně nový, co jsme tady vyrobili. Železo. Jo, světýlko tam taky budeme potřebovat narvat někam sem, dáme světlo, protože tady bylo pěkně osvícený, no. Tak. Tak, sem dáme jeden kanion. A jeden dáme sem, takhle. A sem můžeme dát healovací kanon. Ten narvem třeba sem. To tady bude všechno opravovat, to se nám hodí. Tady to zacpem betónem ještě pod tím. Kurňa. Potřebuju se nadechnout. Tak, tady to všechno zacpem takhle. Aby se mi k ním nemohli prokopat ze spoda, k těm zbraním. Tak, tady to všechno vybouráme. Tak. Super. No a teďka snad už tady nebude takový problém, když na nás budou útočit. No možná bych si ještě ten jeden kanon mohl vyrobit sem nahoru, no. Ono se to vždycky hodí. Tak. Potřebujeme sehnat spoustu surovin. Tak. Ty malý sem už dávat ani nebudu. Tak.
naru jeden sem, další narvem sem. Tak tohle to by mělo naučit poslouchat. Tak. No. Tak, juknem se, jestli nám nezničili ten můj ten. Ne, nezničili, super. No, ale já se potřebuji dostat dolů a to možná bude docela velký problém. Počkat, já si to savenu. A jestli tam není voda, tak jsem asi tuhej, no. Ať tam je voda. Není tam voda. Tak... Tohle nevím, jak se tam teda dostanu. To teda fakt netuším. Protože... To je blbý, to není, tohle to vůbec není dobrý. Jsem si to posral docela. Ach jo. Plazma. Co uděláme? Jak se tam dostaneme? Jak seženeme suroviny? Tak, vždycky... Může spadnout jenom o kousíček. Tak. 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 A tady už máme nějaký mám zás. Budu tam muset udělat vodní pří... Au! Tak to bylo hodně těsný. Ježíš, já už žádný nemám. Nemám? Počkat, co s tím je? Tak, 14. Budeme se trošičku vyhýlovat. F5, sejmeme si to. Potřebujeme sem někam narvat. Jo, tak tady prostě uděláme díru na vodu. Tady se nám to pěkně naplní, tak. No a tady si můžeme chodit, jak se nám zachce. Jak se nám zlíbí. Tak. Jo, tady jsem vlastně byl, tam dole plavou ty rybičky, lidožraví, tygří. Musím spoustu surovin získat, abych se odsaď vůbec mohl dostat. Uvidíme, co to udělá, až se odsaď dostanu, jestli se odsaď vůbec někdy dostanu. Tak. Tak, tady nabereme spoustu železa. Budeme muset vyrábět ty části naší vesmírné lodi. Tak. Tady nic zajímavého není. Ale ty mě neštuj jako. Prostě se za mnou asi nedostaneš. Tak to ani neskoušej na mě tady. Tak projdeme si celý tady. O, tady máme spoustu. Spoustu uhlí. Tak to si tady naberem. No. Budeme muset taky zabít nějaký rybišky. Který tady pod náma plavou. Máme na to i skvělou laser gun, nebo jak se to jmenuje. Laser gun. Tak. Tady to všechno nabereme. Tak. V podstatě nemám šanci se dostat pryč. Tohle to má, to je fakt skvělá zbraň, tím se dá fakt hodně toho zabít, jo. Bude muset zabít ty rybišky tady. Škoda, že se skrz tohle nedá prokopat, no. O, tady máme ten náš portál, kterým se potřebuju. Je tohle to vemem sebou. Tak, rybku jsme zabili další. Tak, tohle taky zkoušíme rozsekat. Tak, hele, tady je rybiška. Po 5 lifech, no to je nádhera. To je sen, hele. Takhle tady killit super zabijácký rybky. Tak.
Zhebni. Tak kde pak je ten krystal? Tady. No to tady ani není moc vidět, to tady ta hora úplně pohlcuje světlo, no to je příšerný. Počkat, kolik mám těch rybích tentononců? 4. Já nevím, kolik jich potřebuju. Co budu muset kouknout potom zase nahoru. Co tam mám? Kolik toho je potřeba na tu moji raketku? Tak. Nepadlo z vás něco? Jo, padlo. Super. Tak, co z tebe? Tak, z tebe. No, taky něco padne. Jo, padlo. Nebo to aspoň tak vypadalo. Tak, popleme dál. No, tady je tenhle ten hajzlík. Tak, z toho padly krystaly, ty se taky hoděj. Tak, rybku. To jsou dokonce dvě rybišky. Teda tohle to je skvělá zbraň. Tím se dají ty ryby úplně skvěle zabíjet. Nemusím čekat, až se mi to reloadne. Nemá to žádnej zpětnej ráz. Úžasná. Úžasná zbraň na zabíjení ryb. Pak skvělý. Není to sice skvělá zbraň na cestování, ale na zabíjení ryb jako dělaná, hele. Možná je trošičku overpowered, teda jako možná je až moc skvělá, že by jí měli nerfnout, no, protože takhle já tady prostě se budu jenom líst a budu tady střílet rybičky, pak se z týhletý planetky dostanu, no. Tak. Rybičko. To za chvíli začne noc a to bude brutál asi. Zas. Vrátíme se pak nahoru. No, těch je. 4 rybky, to je teda 4 komáři, to je docela brutál. Tak další komár tam je. To taky trefíme. Tak. Zajímalo by mě, jestli to tady může být ještě horší v noci, než to je. Jo, ryba. No, to tak hrozný to tady není. No. Začíná to být nepříjemný teda. Tak. Tak vyzkoušíme tady něco vyrobit. Nemáme... Hele, tohle to potřebujeme, ale potřebujeme víc hliníku. Hliníku tady potřebujeme. No. Ale tak tohle to tady vybouráme. Neboť je to potřeba, aby nám to tady rozstřelili tyhle ty kanóny lepší. Dokonce i tyhle ty super ryby tady už plavou. No, my už je nepotřebujeme, protože máme všechno, co potřebujeme. No, ale přece jen, tak. Hop. Uděláme mostík, by mě zajímalo, jestli skrz to můžou střílet. Tak. No, tady ten healer, to tady všechno healuje, takže je to tady docela nedobytný, no. Já si tady ukousnu hrušky. Tak. Že si nedají pokoj. Že vás to stále baví. Takový malý kretén, nemá... Počka, to vyhiloval i mě. Počka. Ale dostanu. Ne, mě nevyhiloval. Já nevím, co to takto vyhiloval asi nějak. No. Jo, tady na mě zase něco smaží. Tak. Jejda. Hele, ty mě nech, jako. Ty to tady na mě vůbec neskoušej. Ty malý kráči. Ty taky ne, to stejně tady zabijem. Ach jo. Ty jim to nedochází, to nemají ani krapet inteligence. Tak. Super. A zkoušíme si dolů pro nějaký surky.